Stejně jako v předchozích letech, i letos na počátku března začala ve Štramberku divadelní přehlídka amatérských divadel. Ta má ve městě dlouholetou tradici a stále diváky, kteří si ji nenechají ujít. Letos je připraveno hned 6 představení. Tradice štramberské přehlídky amatérských divadel se začala psát v 70. letech minulého století. Tehdy se ale nejednalo o klasickou přehlídku, ale o takzvané štramberské divadelní úterky. Na ně pak v roce 1998 navázala štramberská divadelní přehlídka amatérských divadelních souborů, která letos slaví 25 let. Kulturní dům se letos pro přehlídku otevřel poprvé v pátek 3. března. To přijel divadelní soubor Berani z Těškovic s hororovou komedií Náš dům, náš hrad. Její představení se odehrává v domku na anglickém venkově, kam se sjíždí širší rodina a začnou se dít věci na nejvýš podezřelé. Letošní ročník přehlídky nabídne 6 divadelních pátků. Další amatérští herci přijedou z Oder, Drahotuší, Příbora, Valašského Meziříčí a diváci nepřijdou ani o představení místních spolků. Diváci, držitelé permanentních vstupenek, vyhodnotí na závěr přehlídky nejlepší ženský a mužský herecký výkon, nejlepšího režiséra, scénografa a nejlepší hru. Hrát se bude vždy od 7:30 večer.